kúsok od cesty, vodopád, ale vody nie je, no, sucho je. Ale kúsok od cesty, nič výnimočné, niekto by povedal obyčajná skala, ale krásne je to tu. Má to svoje čaro. Perfektné. Ale štipka vody tu je. Aspoň trošku. Skoro jak hlina ako skala. Veru, to aj bude. Paráda. No, teda. Joj! Mám na figu dvě zen? Voda. Můžete sem sadnout a může člověk sedět. Jak se to krásně odlupuje. Na vohně mrzne. Odpadne. Dobré. Pěkně. Tak vyvzorkované.